To je pro děti! Tohle video natáčím pro dětičky. Dívejte, jak mě má rádovička. Není to krásný? Dětičky budou mít radost, takovou krásnou opičku. Krása, co? Taky opička umí tancovat. No vidíte, jak se umíme bavit doma. I kolem krku mě drží. To je něco, co? Paní Vergy to umí taky. Takovýhle věci. Tak. Mějte se hezky, dětičky. Na skranu, ahojte. Ahoj. Margita.